Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme linku 61, kterou pojedeme z hlavního nádraží do Borovce. Společnost nám bude dělat autobus Solaris Urbino, který tady máme ve 12-metrové solo verzi, takže si myslím, že to dneska bude docela dobrá jízda. Takže jdeme na to. Než se ale ještě vrhneme na jízdu, tak bych chtěl tady udělat takový oznámení. Jak jsem říkal v minulém videu, teďka prostě moc nemám na natáčení čas, protože si dělám zbrojní průkaz, o kterým chci taky jednou natočit nějaký video. Třeba si uděláme i nějaké video ze střelnice, to ještě uvidím. Každopádně nemám teď moc čas na videa, takže teď vychází trošku míň. A možná si někdo z vás všiml, tak jsem zrušil sérii F1.24, ale chci na ní zase navázat. Bude to cca někdy po prázdninách, kdy spustím novou kariéru a bude to kariéra už ve Formuli 1, protože já jsem si bohužel uvědomil, že zase na to nemám tolik toho času, abych natáčel F2, kompletní kariéru a pak přešel na tu F1, takže začnu rovnou ve Formuli 1 a bude to někdy po těch velkých prázdninách. Teď se budu soustředit na simulátory a taky musím teda dát ten zbroják, na který se teď pilně učím, takže budu muset teďka trošku to nějak skloubit dohromady. Takže to je jen takový malý oznámení a už konečně jdeme na tu jízdu. Tak jo, takže my jsme teda připraveni k jízdě a můžu teďka, já takhle posunu kam. Tak jo, takže my jsme připraveni k jízdě, já tady můžu nastartovat autobus. Tak, musím odbrzdit samozřejmě. Zařadím Dčko, který se řadí takhle. Jo, už máme za minutku a půl odjezd, tady to jen odkliknu. Tak a zapnu si navigaci, protože teda tady tu linku 61 jsem ještě nejel. Jenom díky vám vím, že tady za tou křižovatkou hlavní budeme odbočovat doprava. Já jsem se tam někdy v nějakým minulým videu ptal, co tam jezdí za linku, tak jste mě teda doporučil linku 61, že si mám i zajet. Takže jsem si řekl, že se na to dneska vrhnu. Tak. Pouze dva cestující nás tady čekají, takže tahle linka asi nebude úplně moc vytížená. Tak, jenom zkusím, jestli tady máme, myslím, že to je shift je. Ne, nemáme tady, jo, my tady nemáme klimatizaci, takže nic, klimatizaci dneska nebudeme zapínat. Tím pádem já asi budu otevírat dveře normálně všechny, takže teďka ještě tady je, to já musím zavřít, protože jsem teda měl tu poptávku a normálně otevřu klasicky všechny dveře. Tak, ale máme tady malou kabinu, takže já teda ještě zkusím, doufám, že si pamatuju tu klávesu, ne, to jsem přesně nechtěl. Jo. Je to shift a tečku, když zmáčknete tady tu klávesovou kombinaci, tak potom můžete zrušit to blokování těch předních dveří. Tak, paráda. Tak, máme čas odjezdu, takže už to nebudeme prodlužovat. Tak, parádička. Příští zastávka Pražská. Máme tady zase komplet ostravský hlášení, máme tady i ostravský označovače, teda označníky, ne označovače. Takže je to zase v ostravském stylu kompletně. Tak, máme tady autobus, takže nemusím nějak hrotit dráty, nesmím na to zapomínat. A tady teda jedeme teďka doprava. Tady jsem ještě nikdy nejel, tohle je samozřejmě taky předělaný úsek. Ale nějak tak chápu, že to vede tam na tu Pražskou, nebo k té zastávce Pražská. Tak a tady to vypadá, že máme nějakou rekonstrukci, nebo nějakou stavbu. Tady se nám to zbíhá do jednoho pruhu. To asi bude samozřejmě nějaká dočasná tady stavba. A musím říct, že tady to teda nepůsobí úplně pěkně, ale tady ta budova nalevo, nějaká kancelářská, je teda fakt mega pěkná. To jako musím zase uznat, že jo. Tak, vychází nám tady krásně semafor, což je parádní. Teď si myslím, že tam blikla zrovna oranžová. Ale to nás nezastaví. Pražská. Tak.
Ježiš, to je teda nepříjemný. Když jsem to zmačkl, naráz to zavření předních a zadních dveří, tyjo. Příští zastávka Fibichova. To je teda fakt hodně nepříjemný. Ono z nějakého důvodu to výstražní znamení při zavírání dveří předních, tak Fibichova se rozezní jenom, když mám tady ty obě křídla takhle jako uvolněný. Když mám to levý křídlo blokovaný a otevírá se jenom to pravý, tak mám normálně tak to výstražní znamení těch zavřených dveří tak nezní, což jako je docela zajímavý. Jezerka, zastávka na znamení. Tak, jak se teď dívám, tak jedeme teďka po trase trolejbusů. A teď bohužel tady budeme muset teda zastavit, takhle v kopcu. Samozřejmě s trolejbusem se tady rozjíždí do toho kopce líp, protože nemá převodovku, takže můžeme se krásně hned rozjet. Tady budeme muset trošku počkat, než nám zabere spojka. A celkově je to tady takový pomalejší s tím autobusem ten rozjezd. Tak, ale už by nám to tam mohlo padnout. Teďka asi je ještě zelená z toho protějšího směru, protože jsou tady samostatné semafory na odbočení doleva. Takže nějak tak se to tady musí určitě vystřídat. Tak, máme tady krásný prostor pro vybočení. Tak a schválně, jestli tady na Jezerce někdo bude vystupovat nebo nastupovat. A je ta zastávka na znamení, jo, takže ho můžeme krásně projet. Jezerka. Příští zastávka Jánův most. Zastávka na znamení. Aha, a teďka je na znamení. Já si totiž pamatuju, že když jsem měl trolejbusovou linku tady přes ten Jánův most, tak jsme říkali, že ta zastávka není na znamení. A ona je asi na znamení pouze o víkendech, protože já to teďka natáčím o víkendu. Tak, nikdo tady nestojí. Most. Příští zastávka na Výsluní. Teď jako moc nevím, jestli na Výsluní, jestli to náhodou nebylo tady doprava, ale ta šipka mi tak jako divně ukazovala. Ne, asi pojedem sem určitě. Tam na další křižovatce rovně, protože tam je ta taková průmyslová zóna. Tak teď jsem byl trošku zmatený, jestli to náhodou nebylo tam, ale dobrý. Ono to značení té navigace občas tady působí trošku zmatečným dojmem. Ale tady to už ukazuje dobře. Tak, tady takhle hezky do vedlejší ulice. Na Výsluní. Tahle zastávka by klidně taky mohla být na znamení. Příští zastávka Borovecká. A teď se právě dívám. Jo, takže Borovecká sem, předpokládám, dobrý. Teď se právě dívám, že je to docela dlouhá trasa do toho Borovce, ale ne zas tak dlouhá, pojedeme ještě nějakých 14 minut cca, takže to je docela dobrý. Tak, nic tady nejede, takže můžeme valit, jsem trošku zmatený. Ale Borovecká je určitě tady, jo, super. Musím si dávat pozor, protože fakt teda tuhle linku jedu poprvé, takže jsem tady docela dost zmatený. Borovecká. Thank you.
zastávka Antonína Barcala. A my pojedeme přes ten Kvasnov, což v Kvasnově jsme tenkrát vyráželi trolejbusem parciálním. Ale nevím, jestli pojedeme kolem toho obchodu, protože tady tu zastávku toho obchodu nevidím, takže uvidíme. Ale celkově se aspoň na téhle lince podíváme prostě trošku za město. Do toho Borovce. A hodně autobusových linek jsem ještě nejel. Antonína Barcala. Tak, tady je ale pěkný sídliště, teda musím říct. Tady je to fakt hodně povedený. Příští zastávka Slunečnicová. Zastávka na Znamení. A musím říct, že asi teda budu používat nakonec tu poptávku, protože teda je úplně strašný ten dvojitej zvuk toho výstražného znamení dveří, když zavírám přední a zadní dveře zároveň. Protože samozřejmě já to netrefím těma tlačítkama úplně zároveň, takže musím postupně to zavírat. Takže Slunečnicová. Budu používat poptávku zase. Příští zastávka Kvasnov k lesům. Zastávka na Znamení. Tady ten venkov je pěkný, no, takhle hezky za městem. Taková krásná silnice, tady ty lesy, vypadá to hodně pěkně. Je vidět, že autoři tady téhle hry umí tvořit prostě i okolí za městem, no. Proto se těším na tu tramvajovou linku 5, která bude nějak tak v podobném stylu, že jo. A jsem na to fakt zvědavý, ty screenshoty, který prostě tam autor dává na Instagram, tak to je... Ježíš, to vypadá fakt dobře, ta jednokolejka. Tak. Kvasnov k lesům. No, tady jsem teda zastavovat nemusel, ale když už tady zastavuju, tak... Tak povolím poptávku. Zastávka Kvasnov u pošty. Zastávka na Znamení. Tak, tady si někdo mačká poptávku. Já nevím proč, ale... Jsem nějak tak měl ve voku, že někdo tady chtěl vystupovat, ale asi jsem se spletl. Já fakt to tady vypadá pěkně teda. Fakt to tady vypadá hodně pěkně. Jo, takže na té tramvajové lince 5 tam bude samozřejmě i nějaký zabezpečovací zařízení, aby se prostě střídali ty tramvaje na nějakých výhybnách. Bude to fakt jako zajímavý. Moc se těším, až to v nové verzi uvidíme. Až si poprvé zajedu na videu, to bude úplně parádní. Těším se na to. Tak, tady jsme teda v Kvasnově. A my jsme vlastně z toho Kvasnova jeli úplně vodinu. Teď si tak pamatuju. Takže je jasný, že nepojedeme kolem toho obchodu. U pošty. Tady to teda působí hodně vesnicky. Příští zastávka Kvasnov, železniční zastávka. Tak u železniční zastávky jsme tady fakt ještě nebyli. Mě by zajímalo, kudy se tady dostaneme k tomu obchodu. Možná to tady někde uvidíme, ale určitě se tady nějak dostaneme. Možná tady, no tady ne, určitě ne teda. Tady je teda železniční zastávka. Kvasnov, železniční zastávka. Ale tam byla 810. Tak trošičku jsme ji tak jako viděli, jak se tam mihnula. Tak škoda, že jsme nebyli dřív na tom přejezdu. Ale nikdo mě zas nepustí. Příští zastávka, Stružná, rozcestí. Zastávka na Znamení. Tady je to teda hodně klikatý. Ještě jsem semka vzal ten 12 metr. Tak, neblíká přes, takže maximálně 30. Tak, paráda. Tak to je škoda, že jsme tu 810 nepotkali, tyjo. To je fakt škoda.
Tak, jak to vypadá? Takže Stružná, Horní Víska, Klomu a pak už je Borovec. Tak, nevím, jakou maximální rychlost má tady ten autobus, ale předpokládám, že to bude nějakých 70 nebo 80 za hodinu. Takže cca tu 70 budu dodržovat, nebo 80. Víc to asi nebude, ty městské autobusy mají tu konstrukční rychlost nižší, než třeba nějaký příměstský nebo samozřejmě zájezdový autobusy. Tak, tady máme krásně tady to rozdvojení pruhu, tak si tady dám doprava. Kdyby mě chtěli auta předjíždět. Jakože asi nechcou. Ale jo, už mě tady předjíždí. Jo, to je pěkně udělaný. To je jak v reálu, vždycky letí jak hovada. Pak začnou předjíždět. Stružná, rozcestí. Příští zastávka, Stružná, náves. No, na tom rozcestí jsem měl teda ještě pár vteřinek počkat, ale to mě snad všichni prominou. Stejně by tam za těch 5 vteřin, co jsem tam měl ten nadjezd trošku, tak asi by tam nikdo nepřišel. Tak, tady naopak budeme muset hodně používat brzdy. Tyjo, ale stejně, už jsme docela daleko od toho města Simtov. A musím říct, že to je jako bomba. Jsem vůbec nevěděl, že takhle daleko se dá jet od toho města. Tak, doufám, že bude zrychlovat ale chlapec, protože teda trošku se nám tam nasral. Ale jo, jede krásně. Máme takový baráčky o samotě. To je fakt pecka, tyjo. Tady se dá takhle krásně vyjet za město. To kdybych věděl dávno, tak natočím tady tu linku už dávno prostě. Nebo bych třeba natočil i víc verzí, že jo. Tam, co jsem tak pochopil, tak se tam jde zajet jenom do toho Kvasnova. Takže můžeme třeba někdy příště vyjet z toho Kvasnova. Ale zase bych se možná do Kvasnova někdy podíval tím trolejbusem. Asi jo, no. Tak, mám tady maličký fail, protože nějak tak, sice tady chybí navigace, ale nějak tak jsem si zjistil, že samozřejmě musím odbočit už tady. Což teda v navigaci tady vůbec není vyznačený a já bych jel rovně, ale Stružná je tady doleva, takže se dáme tady po téhle silnici takhle kopcem nahoru, tyjo. Já jsem si zajel trošku dál. Ale to vůbec nevadí, takže tady chybí navigace, OK. Já bych to fakt nevěděl teda, to se musím jako přiznat. Já jsem si to dopředu nějak neštudoval, ale fakt je to tady ta zastávka, tyjo. Tak pěkně. Tak, na znamení. Je na znamení. Stružná, náves. Příští zastávka, Horní Víska. Zastávka na znamení. Tak to je hustý teda, to bych fakt nevěděl. Já už jsem jel tady dál. A to není teda, to vůbec není dobrý. Takže tady chybí navigace, no, takže pozor na to, ale předpokládám, že vy, moji fanoušci, to už samozřejmě dávno víte. Protože vy prostě už to máte naštudovaný daleko víc jak já. A teď já, no, protože mi tam ta šipka, ještě že mám tu navigaci spuštěnou. Mě se ta šipka najednou obrátila, že jo, vy jste to mohli navíc v tom videu vidět a pak jsem z toho všiml a říkám, tak to je nějaký divný, ale žádnou navigaci jsem nepřejel, protože to já jako sleduju, jo. A no, jak vidíte, tak tam ta navigace nebyla. Takže třeba tohle by taky mohl být takový návrh na opravu. Ale předpokládám, že o tom třeba autor ví a spraví to do příští verze. Tak, zastávka Horní Víska se bude nacházet tady a někdo chce vystupovat, takže tady samozřejmě zastavíme. Horní Víska. Thank you.
zastávka k Lomu. Zastávka na Znamení. Tak, ještě zastávka k Lomu a pak už teda následuje Borovec. A už vezme pouze jednoho cestujícího, takže předpokládám, že prostě tahle linka v nepracovní dny není vůbec jako nějak vytížená. Tyjo, tady jsou pěkný serpentíny teda, ale je tady dost široký pruh na to, aby se tady krásně autobus vytočil a nemusel zasahovat do protisměru, což je jako dobrý. Tak, tady nám naopak ten přejezd bliká, takže můžeme až 50. A teďka začal ho cinkat, tyjo, to je škoda. No co se dá dělat, no? Co se dá dělat? Třeba příště. Tam by určitě ta 810 jela taky, takže... Nevadí. Aspoň z dálky jsem uviděl. Tak, k Lomu. K Lomu. Příští zastávka, Borovec, sídliště. Tak, a někdo nám teda zmáčkl poptávku, náš poslední cestující. Takže na konečnou asi s náma už pak nikdo nepojede, pokud na sídlišti tam nenastoupí někdo, kdo se bude chtít kousíček provést do centrumu. Do centra. Do centrumu, tyjo, jsem fakt dobrý. No. Ale jo, musím říct, že fakt teda dáváte mi dobrý doporučení. A nechápu, že jsem tu 61 nejel už dávno. Fakt jako jsem z toho nadšenej. Tak tohle je asi nějaký větší město, ten Borovec, protože tady je aj kruháč takový velký. A vidím tady nalevo nějaký logistický centra, nějaký firmy. Tady máme Penny. Teda jakoby Penny, ono se to tady jmenuje Simt Market. Borovec, sídliště. Příští zastávka, Borovec, centrum. Konečná zastávka. Tak, teď jsem tam viděl dost historický ceny. Nafta 32,90, benzín 32,50. Jako je pravda, že ty ceny už jsou teďka v realitě docela nízký a já stejně furt tankuju za 40, protože tankuju vervu, diesel. Takže, že sranda. Aha, tady už máme zastávku. Jo, tady je takový autobusový nádraží. Tyjo, to je pěkný, ale... Tak já budu muset jako dávat na vaše doporučení, protože teda... To je bomba, tyjo. Tak. A máme to. Takže jsme úspěšně dorazili do Borovce. Tak, já už teda vypnu poptávku. Nevím teda upřímně, kde tady mám třeba nějaký stanoviště pro odpočinek. Ani nevím, kde je naše nástupní zastávka. Takže já to prostě nechám tady na tom výstupu a ještě teda otevřu dveře. Můžu teda vyřadit. Tak, vypnu motor a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám moc děkuju za sledování tohoto videa a zároveň vám moc děkuju za doporučení téhle linky, protože byla úplně úžasná. Každému, kdo ji ještě nejel, tak určitě si ji zajezděte, fakt to doporučuju, je to jako bombastická jízda, takhle hezky za to velké město, projedete se prostě tady v příměstských nějakých oblastech, je to fakt pěkný. Tak jo, takže já vám ještě jednou moc děkuju za sledování, já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.